hlásí se vám tajná agentura VIP. Já jsem agentka Pyžamo. Hledáme malé žirafálku, kterého postrádá jeho maminka. Víme, jak vypadá. Dáme vám sem video, které natočil mamince k její narozeninám. Toto bylo video, které natočil jeho mamince. A teď jdeme do akce. Jdeme hledat malé žirafátko v jejím bytě. Musíme prohledat každýko. Nic nesmíme vynechat. Já si tu podrobím malé akci, ale celá VIP musí hledat pořádně, protože každý malý tvoreček je na této planetě velmi vzácný. Vypadá to, že v této skříni není nic. Podíváme se do dalších a do dalších. O minutu později. Dobré. Posouváme se do této místnosti. Tady naštěstí moc věcí není. Takže to si bude rychle. Dobrá, tu taky není. Jdeme do kuchyně. Ano, ano, ano. Pojďte sem, kamero. Tady vidíme všechny drcené přátelé žirafátka. Představte je, prosím. Tak, tady je. Jeho nejlepší kamarádka kočička. Druhý je králíček. Tím se naučil chodit a potom prasátka, ty ho naučili jíst. A pak tu máme lva, který ho naučil běhat. A dále nám řekne agentka FBI. Dobré, máme tu představené přátelé. Musíme se kouknout všude. Proto je minimální pravděpodobnost, že by se žirafálko skrývalo v lednici. Ale přesto, že musíme prohledat Češa si tam, proč se tu podívám. No, jak vidíme, žirafálko v lednici. Podíváme se ještě do Kamero, slyšníte, toto není žádná sranda. Ach, je dobré, že tu žirafálko není. Protože to už by asi nežilo. Jdeme se podívat do pokoje vrášky žirafátka. Tady také není. Ještě se podíváme, jak jde. Jak zrcující. Tu taky není. Zbývá už jenom poslední. Obyvák. Jestli to není, je to veliká katastrofa. Zatím jsem ještě nenašel. Je to pro mě opravdový šok. Vypadá to, že žirafátko se dosud nenašlo. Předáme tuto akci VIP a doufáme, že se najde. O 5 hodin později. Všichni zjistili, že žirafátko se skrývalo v tomto kočáru. Ano, je to tak. Vidíte, to by bylo tak nenápadné. Jenže žirafátko se schovalo sem. Pod tento kočár. Vidíte? Je tu.